ahojky. Žiju se svojí babičkou, která si všimla mého lubrikantu na nočním stolku a sebrala mi ho. Protože si myslí, že jsem na to moc mladá a to je mi už 18. Prej ho nebudu umět použít. Ráno po každé málem vrhnu, když si do pusy strkám orál B. Za všech věcí, co nesnáším, chlupy v umyvadle jsou snad to nejhorší. Co si myslíte o fotkách, na kterých slečna vyšpulí jen ty a la ryba? Fotky, fotky, ra, ra. Co si myslíte o fotkách, na kterých slečna vyšpulí jen ty a la ryba? Ráno po každé málem vrhnu, když si do pusy strkám orál. Všech věcí, co nesnáší, chlupy v umyvadle jsou snad to nejhorší. Ryba! Ryba! Co si myslíte o fotkách, který slečna vešpují rty a la ryba? Fotky, fotky, ra-ra-ra. Co ty myslíte o fotkách, na kterých slečna vešpují rty a la ryba? Na kterých slečna vyšpulí rty a la ryba. Fotky, aaaah. Co si myslíte o fotkách, na kterých slečna vyšpulí rty a la ryba?